díveš pod něho. Tak, to řeší, pane. Išo, nejpustíš jí od něho. Přesněji. Šimon, Sergola, Krištof, zůstaň. Pardon, volku, si nevěřeš. Michale, jde to víc od bránky, Šimone! Šimone, pojď víc sem! Tak. Jo! Nemá, nemá, hlede! Kde Krištofe? Yeah!
Same, pustí se hráčů, Same! Same, nemůžeš tady kapatou mezi jednou.